Juicy for Piney, for Piney. Woo! Emil, to je pašáka. Včera byl na vizi, byl ve večerních zprávách. On s lopatou se lopotil. U nás všichni ve vsty Emíra znaj perfektně a VZD ho chválí. Emil, ten je metelné. A všichni pašák, můj Emil, je pašák, Emil, to je pašák. To mě se mnou to pravda, já mám ho doma v ráno. Na svou postel já ho dám, já dám, je pašák. Větráte si trošičku plíce a jedem všichni. Ha, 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 ha. A tam vzadu. Ha, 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 ha. A nejulejvat se. A na hlas. A ještě víc na hlas. Radio Gaga, Radio Gaga, Radio Gaga. A Emile, Emile, dej mi autogram. Emile, hele Emile, dej mi autogram, gram. Aha, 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 aha. Emil, to je pašák. On mě ten autogram dál. Já mám ho doma v rámu. Na svou postel já ho dám. Já dám, je pašák. Emil, je pašák. To je co?